Názory na Cyberpunk 2077 pýta sa Eliminátor Čech. Cyberpunk 2077. Čo vy na to? Co vlastně se o Cyberpunku ví? No, že v podstatě konečně jsme viděli setting, viděli jsme příběh, viděli jsme in-game záběry. Bylo to in-game footage. Nie nutně jako že gameplay, gameplay momenty tam neboli, boli to prakticky cutscény, ale renderované in-game, čiže v podstatě asi je to aj ten vizuál jsme mohli vidět. A vypadalo to úžasně. Ako zase tam třeba podotknout jednu věc, že Zaklínač byl příběh už hotový v knihách. A my vlastně robili okolo toho mali nějaký guidelines, kterých se možná i interné guidelines, že věděli, že tímto směrem musíme ten příběh držet, lebo je to Geralt a jsou to známé postavy, které čitatelia milují, ale při tom Cyberpunku teda mali asi volnou ruku. Jakože začínali od nuly vlastně, neměli danou linii. Každopádně těšíte se na Cyberpunk? Určitě. Já se toho spíš obávám. Prečo? Vážně? Já jsem už jenom z toho prvního... Jsi heretik, počuvaj dnes. No, protože z toho prvního teaseru, který vlastně byl 5 let zpátky, tak jsem čekal fakt něco temnějšího. Že když řekli OK, bude Cyberpunk, vypadalo to, že to bude něco temnějšího, a pak přišla první ukázka, ty nenovím, barevný všechno, hrozně funny prostě. A já se bojím, že oni přesně neví, co s tím mají dělat. Zase je to CD Projekt Red, hej. Ale jak jsi sám řekl, je to úplně nová IP, a není to něco, co už bylo předtím, od čeho se můžu odpíchnout. Len jako při Cyberpunku, zobereme si například Dex od českého studia Dreadlocks. On tiež akože on je farebný, ale ten príbeh je temný, lebo Cyberpunk je o tých neonoch a v podstate čiastočnom takom tom návrate k tým neonovým záležitostiam. Čiže tá farebnosť vizuálna, ak ti teda to prekáže, neznamená, že príbehov nebude temná, lebo teda hovoril tam, že to mesto, že ten život je tam ako dosť naprd. To je pravda, stejně i tak jako z toho, jak to mě působil, jsem dala ta ukázka, tak podle mě tam bude hrozně moc nadsázky do cíle toho příběhu. Na druhou stranu musím souhlasit s Dupim, že bylo to možná přehnaně moc funny. Trošku bych jako očekával víc akce, nebo ne víc akce, akce tam samozřejmě taky byla. Jde o to, že barvičky až možná moc přehnaný. Jako tady ten futuristický svět trošku v tom člověk vidí pomalu Ready Player One. V některých momentech ten kluk, jak tam skákal, tak člověk si říká, holy shit, co se děje. Ty bys taky potřeboval, všichni potřebujete něco strašně vážného, já vás takhle jako nechápu. U hry já se chci prostě nějakým způsobem bavit a naopak ta převážná vážnost mě opravdu úplně štve nebo vytáčí. The Division 2, tam máš tu vážnost, tam máš vážnost situace. Stále nevíme, o čem ta hra přesně bude, tam nemáš gameplay, to znamená, víme víc, chápu, proč se Dupy bojí toho, protože to jsou pořád jenom teasery. Proto my vlastně zatím odsuzujeme pouze na základě barviček a až později na základě gameplay. Přesně tak.